Ahoj, vítám vás u dalšího videa a dneska je takové speciálnější video, protože jsem tady v Čestlicích v akvaparku a jestli víte, tak je tam taková ta jáma, kde se potápí, no a my tam dneska jdeme a já vám teda všechno natočím, už mám i GoPro, takže i můžu pod vodou točit, takže se máte rozhodně na co těšit.